dnešních dílech Ogicovy dobroty. Petikol uvádí za kamerou Ogicovy dobroty. Zdravím, možná si říkáte, kdo jsem. Ano, to jsem přesně já. Vítám vás u pořadu Ogicovy dobroty. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Petkole, znamená, prosím tě, zales. Nope. Sakra, to je hospoda. Kurva, teď mám, že spadnul telefon. Dobře vidět. Zdravím, vítám vás u pořadu Ogicovy dobroty. Dnes si ukážeme, jak namazat máslo na chleba. Přesuneme se tedy k pracovní ploše. Dámy a pánové, první věc, kterou budete potřebovat, je určitě chleba. Takže pro chleba si dojdeme. Chleba jsem čerstvě natrhal, přinesl mi ho sledbice tam. Já jsem to vůbec nečekal, ale už tady máme krajíce nakrojený, takže jsem si usnadil práci s krájením. Tady vidím ostrý nůž, ten bych dal radši pryč, protože je velmi nebezpečný a mohli bychom s ním někoho... Teď jsi měl zařvat. Au! Tichnout, výborně. Tak, už schováme, protože z něj mám velký respekt. Pitík otevřete, pokud to nedokážete otevřít, tak ho otevřete, to zvládnete. Tak, vezmeme tady ten chleba, nám stačí jeden krajíc pro tenhle případ. Tak, vezmeme si prkénko, podívejte. Na prkénko položíte chleba a co dalšího potřebujete? Petkole, zeptám se tebe, co si myslíš, že potřebujeme jako další věc? Jo, při chleba a máslo? Šunku. Řekl bych, že to máslo, Pejdo, správně. Přesuneme se tedy do ledničky a vytáhneme, prosím pěkně, máslo. Aha, tak to na mě vypadlo sádlo, omlouvám se to. Byl nějaký omyl. Máslo něžně položíte na pracovní plochu vedle našeho chlebu. Tak, Petkole, řekni mi, čím bys si namazal to máslo na chleba? Ležící. Ležící, hele, já budu chytřejší a vezmu nůž, podívej se. Tak, podívejte se, dámy a páně, natoč mě, ať jsem vidět, hej. Hej, ať všichni ví, že to jsem já. Dobrý, tak jo, tak tady podívejte se, vezmete nůž, Petkole, detailní záběr. Vezmete tu vrstvu másla. Třeba takovouhle, a tam takhle hodíte, jo? Je možný, že se to trošku rozbije ten chleba, to vůbec nevadí. Nebojte se přitlačit, jo? Ono se tomu chlebu nic nestane. Tak. Pokud se vám zdá, že je tam toho másla málo, můžete přidat. Pokud máslo odbíte, tak ho takhle seberete, zjistíte, že je hnusný, odplivnete ho. Vůbec nevadí. Tak, myslím si, že jsem vás... Možná si asi říkáte, proč točím tohle video, je to jednoduchý. Pár videí zpátky jsem vás požádal pod videem o 7000 lajků, momentálně jich je tam přes 9000. A říkal jsem, že pokud to splníte, tak vás naučím namazat máslo na chleba. Myslím si, že to jsem vás dneska naučil, já vám teda děkuji, že jste sledovali. Těším se na vás zase u dalších Ogižušků, hezký dobrot, už ani nevím, jak se můj pořád jmenuje. Ogicovy dobroty! Ogicovy dobroty, mějte si krásně a čau! Petře, co děláš?